dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám. Ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu. Ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem. A očekáváme s nadí požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůle je naplňuj pokojem a veď v jednotě. Neboť ty žiješ i králuješ na věky věku. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. Pozdravme se navzájem, pozdravím pokoje. Thank you.